From Asia to the world, you are listening 9AXIS, the best in uplifting and emotional trance. Nahrávání bylo zahájeno. Výška 1 metr. Baterie 94%. Výška 5 metrů. Baterie 93%. Výška 10 metrů. Baterie 91%. Výška 16 metrů. Baterie 90%. Výška 16 metrů. Baterie 88%. Výška 17 metrů. Baterie 86%. Výška 22 metrů. Baterie 85%. Výška 25 metrů. Baterie 82%. Výška 26 metrů. Baterie 81%. Výška 27 metrů. Baterie 79%. Výška 28 metrů. Baterie 78%. Výška 30 metrů. Baterie 76%.
výška 30 metrů. Baterie 74%. Výška 33 metrů. Baterie 72%. Výška 37 metrů. Baterie 71%. Výška 37 metrů. Baterie 69%. Výška 39 metrů. Baterie 67%. Výška 40 metrů. Baterie 66%. Výška 44 metrů. Baterie 64%. Výška 41 metrů. Baterie 63%. Výška 41 metrů. Baterie 61%. Výška 42 metrů. Baterie 59%. Výška 42 metrů. Baterie 58%. Výška 42 metrů. Baterie 56%.
Výška 42 metrů. Baterie 54%. Výška 35 metrů. Baterie 52%. Výška 32 metrů. Baterie 50%. Výška 29 metrů. Baterie 48%. Výška 25 metrů. Baterie 46%. Výška 24 metrů. Baterie 44%. Výška 23 metrů. Baterie 43%. Výška 26 metrů. Baterie 41%. Výška 31 metrů. Baterie 39%. Výška 24 metrů. Baterie 37%. Výška 22 metrů. Baterie 36%. Výška 22 metrů. Baterie 34%.
Výška 20 metrů. Baterie 32%. Výška 18 metrů. Baterie 31%. Výška 15 metrů. Baterie 29%. Výška minus 3 metrů. Baterie 27%. Výška minus 3 metrů. Baterie 25%. Výška 0 metrů. Baterie 23%. Výška minus 1 metru. Baterie 22%. Výška 5 metrů. Baterie 20%. Varování, baterie dronu jsou na 19%. Výška 9 metrů. Baterie 18%. Výška 14 metrů. Baterie 15%. Varování, baterie dronu jsou na 14%. Výška 18 metrů. Baterie 14%. Výška 12 metrů. Baterie 12%.
výška 9 metrů. Baterie 10%. Parování baterie dronů jsou na 10%.